Děkujeme vám, vážení přátelé. Je vidět, že jste hudebně vnímavé publikum, a proto vám jistě nebude za těžko si s námi zaspívat. Tato další píseň je v podstatě píseň ornitologická. Ornitologie, to je česky řečeno nauka o ptácích, ptákopis zkrátka. Já bych nejprve poprosil moji kolegyni manželku, kdyby laskavě vám zaintonovala jaksi hudební téma. První sloku a potom si to v tempu dáme všichni, abychom nezdržovali. Prosím. Chytil táta sojku, chvíla máma taky. Chytil máma, chytili všecky děti. Sojka neuletí. Vážení přátelé, všichni s námi. První sloku tedy. Chytil táta sojku. Chytil táta sojku, chytila máma taky. Chytil táta, chytila máma, chytili všechny děti. Sojka neuletí. No a píseň pokračuje dále. Osud toho ptáka byl pohnutý. Škubal táta sojku, vážení přátelé, škubal. Škubal táta sojku, škubala máma taky. Škubal táta, škubala máma, škubali všechny děti. Sojka neuletí. Co s ní asi mohl dělat potom? Logicky, že jí pekl. Pekl táta sojku. Pekl táta sojku, pekla máma taky. Pekl táta, pekla máma, pekli všechny děti. Sojka neuletí. Osud ptáka stává se tragickým. Papal táta sojku. Papal táta sojku, papala máma taky. Papal táta, papala máma, papali všechny děti. Sojka neuletí. No jak dál? Strávil. Strávil táta sojku. Strávil táta sojku, strávila máma taky. Strávil táta, strávila máma, strávili všechny děti. Sojka neuletí. A trávicí proces, vážení přátelé, je neúprosný. Pustil táta sojku, pustila máma taky. Pustil táta, pustila máma, pustili všechny děti. Sojka neuletí. Sojka neuletí. Držitelé porty, hudební společnost experimentálního charakteru, zřídlo České Budějovice. Zvláštní pokračování osudu jihočeských hudebních experimentů.